bylo tady. Tohle je tady prostě. Ještě tady. Tam bylo někde. Skočím to. Ten zabil. To bude. Tak se rozeběhnu. Pro jistotu a bude to. A už tě vidím, tam seš. Fotím se tě a zpátky. Když se udusíš. Tady. Rázeky mažu. Tady nevím, překážu, ale neplet. Jdu zpátky na to jirmale místo se podívat. Nějak to tam nacvaka. Podle tady to. Tady nacvaka, to je nějaký výtah samozřejmě, jak to tak vypadá. Nějaký výtah do podzemí. To je nějaký trojúhelník. Směřuje tam. Trojúhelník, tak bude tohle. Ty liney rovnoběžný. Trojúhelník směřuje tam. Tady ty symboly. Tady blanky. Přeškrtlý kolečko. Přeškrtlá čárka. A další blanky. Jsou vždycky na každé části. Tady jeden, tady a tady. Yeah. Takže na těch sloupech musím nacvaknout tak jak to je rozmístěný, skin a tak, jak v každém rohu jeden symbol tam cvaknout podle toho trůhelníku seřazený. Jasně. Trůhelník směřuje jako ty rovnoběžné čáry předělou, že tohle předělou, přeškřežuju a tady jsou takhle v rohách, takhle čtyři sloupy a na každém sloupu musí značknout ten správný symbol, takže trojúhelník ukazuje tam, takže symbol, co je před ním napravo přeškrtnutý kolečko, tak si tam najdu přeškrtnutý kolečko
tady. Zmačkni ho. Co je před ním nalevo? To nenajdeš ve sníku. Před ním nalevo je přeškrtnutá čára. Přeškrtnutá čára před ním nalevo. Tady. Načně to. Jsem to dlouho správně. Za trůhelníkem, tam se nekoukej do sníku, to je nepotřebné. Za trůhelníkem napravo, s trůhelníkem vpravo jsou vlnky a vlevo taky vlnky, tak to je jednoduchý. Vlnky a vlnky. Tak může snad sjíst dolů. Dolů do té studny. Kde by se měl nacházet ten drahokam Viagra mi pojede. Drahokam Viagra mu nějaký by se tam měl nacházet. Co je tohle za šaškár? Za lavičku. Lektvar many. Kašlu na tebe. Pěk mám many. To manu nemám, tak si vypiju. Tak něco válí. Barilota. Jdu si to. Překáží ve sníkovi boli v inventáři, ten zabírá místo. Jsem se potřeba dostat tam nahoru, že jo? Tady ty sráče. Že musím nacvakat stejnou mladou, jak těkou mi tady přehrál tenhle hajzl. Ukaž mi ještě jedno. Tu. Tu.